Já mám fotku, to je prvního. To se mi stalo. Už to točí? Jo. A počkej, ty jsi to nějak blízka, no. Enjoy. Tak dělej, pušte, vole, poblejš se, blej. Na 7. úplně skončí. Asi, nemá na to. 1. To mu zbylo. Už nemůže. Je to jako sirup. Trošku silnější sirup. 3. Blej. Zabiješ mě ještě o 9. stopnu? Teď se nesměješ. Kolik to je, 4? To se začne smát až potom. To je 4? Cože? To je 4? Jsou 4, no. Jej, to ještě nejsme ani v půlce. Ale tak jaro. Ať si to trošku. Už to děláš přes minutu, to už není ani úkol. Jej.